Dobré odpoledne všem. Ještě jednou děkuji za slovo. Já bych tady rád řekl pár slov k hodnocení a vůbec té ambicioznosti nastavení cílů státní politiky životního prostředí. My jsme se teď během vlastně mezirezortního připomínkového řízení dosetkávali s tím, s připomínkami i ze strany Stuže, že ty cíle státní politiky nejsou dostatečně ambiciozně nastavené a zdali budou reflektovat cíle přijaté na úrovni Evropské unie a další mezinárodní závazky. Z mého pohledu, my, když jsme dělali to závěrečné vyhodnocení té minulé státní politiky, tak jsme hodně apelovali na tom, že hlavní vlastností, důležitou vlastností strategického dokumentu je její hodnotitelnost, aby byl ten dokument dobře monitorován a že cíle by měly splňovat takzvaná smart kritéria, z nichž jedním je právě měřitelnost. A teď u té nové státní politiky ty cíle byly nastaveny převážně jako trendy. I když ta státní politika začala vznikat už vlastně někdy v roce 2018, kdy jsme nevěděli, jaká bude situace v roce 2020, tak teď se ukazuje, že to nastavení těch cílů jako trendy má jednu velikou výhodu. A to je, že pokud my nastavíme ty cíle nějakou numerickou hodnotou nebo relativní hodnotou vůči určitému referenčnímu ruku, tak to hodnocení cílů velice bude zkreslovat teď ekonomická recese spojená s epidemií COVID-19. A kdybych dal třeba příklad u emisí skleníkových plynů, tak v roce 2018 jsme byli zhruba na polovině plnění cíle politiky ochrany klimatu, které jejíž hodnocení bude ceny a taky zpracovávat v roce 2021. A teď vlastně směrem do roku 2020 je ta ekonomická recese, protože ty skleníkové plyny se vyvíjejí zhruba ve směru relativního dekaplingu. Takže pokud ekonomika klesá, tak klesají více, když stoupá, tak buď stagnují, nebo stoupají jen mírně. Takže lze očekávat velmi silný pokles emisí skleníkových plynů a plnění těch mezinárodních cílů. A teď se ukazuje, že vlastně ten cíl zachování poklesového nebo klesajícího trendu až do roku 2030 je daleko ambicioznější, než kdybychom si řekli, že se mají emise poklesnout třeba na úroveň 50% stavu v roce 1990. Takže já si myslím v tomhle tom, že že vlastně nakonec ty cíle jsou stanoveny správně a v rámci toho, že politika, státní politika životního prostředí je výrazně nadrezortní dokument, jehož implementace záleží na implementaci dalších strategických dokumentů a vývoje v jiných rezortech, jako je státní energetická koncepce nebo dopravní politika. A tak vlastně to, že máme nastavenou ty cíle politiky jako trendy, tak dáváme i možnost zapracovat vlastně do té ambicioznosti těch cílů i ty nově přijímané cíle na úrovni těch jednotlivých sektorů. Takže asi takhle k té politice. Ještě pár slov řeknu teď k té připravovanému konceptu zprávy 2020, kterou budeme vytvářet od roku 2021 poprvé, tedy za rok 2020, že bychom chtěli, aby tenhle ten dokument byl komplementární k tomu hodnocení státní politiky životního prostředí, k těm indikátorům, nikoli duplicitní, takže bude hodnotit jak ty indikátory, protože ta zpráva bude strukturována dle struktury státní politiky životního prostředí 2030, ale bude obsahovat i vyhodnocení těch faktorů vnějších, jak už o ní hovořil inženýr Havránek, magistr Havránek, zejména pokud jde o přírodní faktory, takže budeme ve zprávě hodnotit i změnu klimatu a potom hospodářské faktory. Takže ty tlaky těch jednotlivých sektorů, které vytváří na životní prostředí a jak to ovlivňuje
ty parametry životního prostředí, které jsou popsány ve státní politice. Já bych asi tímhle s tím skončil, pokud ještě nějaký dotaz by byl, tak jsem připraven reagovat. Dobře, děkuji. Tady mám na YouTube první konkrétní dotaz. S jakým počtem obyvatel České republiky v roce 2050 strategie počítá? Nevím, jestli paní ředitelka Pasková si... Já nevím, jestli je to dotaz na mě, jsme na nějakých 10,8 milionů, takže nevím. Co se týká vlastně té samotné státní politiky, tam jsme počítali pouze s mírným nárůstem, tudíž tak, jak říkal kolega, tam jsme počítali vlastně do roku 2030. Takže mírný nárůst, 11 milionů obyvatel. Dobře,